Dobré odpoledne všem. Vítám vás u další konference Skutečně zdravé školy. Tentokrát na téma Najděte si svého farmáře a ne jídlo z blízka do školních jídel. Moje jméno je Tom Václavík, jsem ředitelem programu a jsem moc rád, že jste si dneska udělali čas a účastníte se naší konference. Vydržte vteřinku, ještě pořád přichází další účastníci. Dnešní konferenci nahráváme, tak jak jste slyšeli, znamená to, že po skončení dostanete záznam, kromě toho dostanete také přístup ke všem prezentacím dnešním, nemusíte si tedy dělat poznámky či fotit dělat print screeny a podobně. Téma jídla zblízka, jinými slovy zavádění čerstvých sezónních produktů do školního stravování, do školních jídelen, je klíčové téma programu Skutečně zdravá škola. Už jsme na toto téma dělali několik online konferencí. Věřím, že dnešní řečníci vám přinesou další zajímavé pohledy, názory, případně tipy či sdílení dobrých praxí. Dnešní konferenci zahájíme představením klíčových aktivit v oblasti zavádění regionálních a čerstvých produktů do školního stravování z úst pana náměstka Radka Olomčíka z Ministerstva zemědělství. Dobrý den, pane náměstku. Dobrý den, zdravím. Máte slovo, prosím, představte, co může vedoucí školních jídelen, případně ředitele škol v této oblasti zajímat. Tak děkuji za slovo, dobrý den. Ještě jednou, moje jméno je Radek Holomčík, jsem náměstek ministra zemědělství a v rámci našeho rezortu nějak koordinuju tady ty aktivity, které se týkají, řekněme, reformy veřejného stravování. Není to jenom o školním stravování, ale samozřejmě to školní stravování bude takovou vlajkovou lodí tady těch změn. Já jsem původně měl hovořit víc jako s fokusem na aktivity ministerstva zemědělství, nicméně i po poradě s organizátory, s panem Václavíkem, jsem se rozhodl trošku odbočit a mluvit jako spíš o těch aktivitách, které probíhají, řekněme, na celkově té celostátní nebo vládní úrovni. Je to primárně z toho důvodu, nebo ze dvou důvodů, jednak dělal jsem si mediální rešerši a zjistil jsem, že dost často se v médiích objevují různá, třeba i protichůdná vyjádření na toto téma. Určitě bude dobrý, že vy budete tak ten klíčový hnací motor změn, o kterých se tady budeme bavit, tak je dobré, aby nevznikaly šumy a samozřejmě i jako s debatou s praxí, to znamená se zřizovateli, řediteli škol a i jako lidmi ze školních jídelen vím, že panuje trošku obavy o tom, co zase chystáme. Takže mi přijde správně, abych vám jako na úvod zhruba řekl, co se teď děje a zkusil nastínit ten další postup. Budu se teď jako skutečně bavit o té, řekněme, centrální nebo vládní úrovni, chcete-li. V zásadě v tuto chvíli bych rád zmínil čtyři navzájem se prolínající a paralelně běžící procesy, které probíhají. Ten asi nejvíce medializovaný a asi i z pohledu školních jídelen nejvýznamnější je proces, který spustil vicepremiér a ministr zdravotnictví pan profesor Válek. V podstatě pod jeho kuratelou probíhá teď velká debata o změně legislativy, o změnách legislativy, přičemž tím prvním krokem je vlastně debata o změně přílohy 1 vyhlášky o školním stravování, to jsou ta nutriční doporučení. Má to vlastně pod svým patronátem Státní zdravotnický ústav a ta pracovní skupina, která k tomu zasedá, tak je poměrně velká. Jsou zde kromě zástupců ministerstev a
zmíněného státního zdravotního ústavu také zástupci zřizovatelů, kraje, obce, zástupci organizací, která sdružuje ředitele škol a samozřejmě i zástupci organizací, které sdružují ty samotné školní jídelny. Z pohledu regionálních potravin je tam velmi důležitá jedna věc. Samozřejmě ty změny v rámci té přílohy číslo 1 mají vést k nějaké kvalitativní proměně struktury a složení potravin nebo jídel, které prostě děti od školek po střední školy prostě budou dostávat. Máme teď poměrně, nebo dopadá na to poměrně zajímavá věc, že asi poprvé v historii České republiky máme ministra zdravotnictví, který v minulém období seděl jako poslanec i v zemědělském výboru. Takže dochází k tomu, že si pan minister velmi dobře uvědomuje i ty aspekty, řekněme, lokální zemědělské produkce, ekologického zemědělství a tak dále. A v té vyhlášce a potom i v těch dalších aktivitách by se právě tady ten, já to považuji za výhodu, tady ta výhoda měla projevit tím způsobem, že mezi ty kvalitativní parametry budeme nějakým způsobem zapracovávat i otázky lokálnosti, otázky čerstvosti, otázky sezónnosti. A to je přesně ten okamžik, kdy vlastně do hry vstupují ty regionální potraviny, které při správném nastavení třeba i zemědělské politiky a dalších politik vlastně by měly hrát tu klíčovou roli v plnění tady těch požadavků. Takže to je ta pracovní skupina číslo 1. Ta změna, já vám teď nedokážu úplně přesně říct, kdy se otevře ta jako širší nějaká mezirezortní nebo veřejná debata o nastavení té vyhlášky, ale jsou to věci, které probíhají právě teď. V návaznosti na to, zmínil jsem zemědělskou politiku, je pod hlavičkou Ministerstva zemědělství, respektive Státního zemědělského intervenčního fondu, funguje druhá pracovní skupina, která se na tuto problematiku dívá optikou zemědělců a optikou toho, aby to zemědělství naše dokázalo zajistit dodávky těch sezónních, lokálních, regionálních potravin. Tady na té pracovní skupině diskutujeme věci, které se týkají nastavení zemědělské politiky, tak, abychom v podstatě dokázali zajistit podporu pro zemědělce, ať už v té oblasti, řekněme, nějakého sdružování, tak i z hlediska zajištění skladovacích kapacit, zajištění i kapacit na nějaké jako lehké, řekněme, zpracování, tak aby vlastně ty dodavatelé dokázali do školních jídelen dodávat ty suroviny v podobě tak, jak vy potřebujete, a aby se vám s tím pracovalo co nejlépe. A samozřejmě řešíme i nějakou jako logistiku a podporu nějakých distribučních cest a podporu vlastně i nějakého jako usnadnění třeba objednávkových věcí. Všechny tyto aspekty jsou v té pracovní skupině diskutovány. Nicméně ta pracovní skupina funguje chviličku, počítám, že nějaké větší závěry budou spíše v té druhé polovině letošního roku. Třetí aktivita nebo třetí paralelní linka debat, která se v kontextu veřejného stravování vede, tak ta je pod hlavičkou vládní zmocněnkyně pro lidská práva paní Kláry Šimáčkové-Laurenčíkové a ta zase na tu otázku školního stravování nazírá tu optikou dostupnosti. Z praxe víme, že pro část dětí z těch, řekněme, sociálně nejslabších poměrů může být školní stravování, respektive ten školní oběd, v tom pracovním týdnu jediné teplé jídlo přes den, které dostanou. A vlastně tam se diskutuje, jakým způsobem by mělo být uchopeno to financování, tak aby tyto děti vlastně z toho veřejného stravování nebo školního stravování nebyly vylučovány. A poslední věc, kterou bych zde rád zmínil, ta se přímo netýká toho samotného školního stravování, ale dopadá, nebo v případě úspěchu bude na to i docela
podle mého názoru zásadním způsobem dopadat. A to je to, že my jsme jako ministerstvo zemědělství teď vstoupili do dialogu s ministerstvem školství a vlastně vstupujeme do procesu revize rámcových vzdělávacích programů, kdybychom mimo jiné, když teď opomenu i ty krajinářské věci, které jsou pro nás důležité, ale nejsou úplně relevantní vzhledem k tématu dnešní konference, tak abychom vlastně zhodnotili, jakým způsobem je v těch rámcových vzdělávacích programech akcentováno téma výživy, téma spotřeby potravin, protože jako tím ideálním cílem, ke kterému bychom rádi došli, tak je to, že vlastně to školní stravování bude součást toho vzdělávacího procesu. A ta snaha je vlastně nastavit ty vzdělávací programy tak, aby tvořili s tím stravováním nějaký prostě fungující celek, aby se ty děti prostě dozvídali, ať už děti v předškolním věku, žáci, studenti, prostě dozvídali o těch potravinách, aby věděli, co jí, aby věděli, jaké to má dopady na zdraví, ale zároveň, aby vnímali i třeba tu environmentální rovinu. Co to znamená lokální potravina a v čem je lepší, než třeba potravina dovezená ze Španělska. Co to znamená plýtvání s jídlem? Jaké to má negativní důsledky. A celá řada tady těch témat, které se sice tohle běh na hodně dlouhou trať a projeví se to až jako v budoucnu, ale věříme, že je potřeba s tím začít, protože ty školy a i vy jako školní jídelny jste prostě ideálním prostorem pro to jako dostat ke studentům a žákům tady ty informace, které potom jako mohou pozitivním způsobem formovat jejich třeba spotřebitelské chování nebo jejich přístup vlastně ke stravování sebe sama i v tom kontextu, řekněme, ochrany zdraví nebo těch dopadů na zdraví. Takže to jsou nějaké čtyři věci, které v podstatě v tento okamžik běží. Já bych rád zmínil dva nějaké důležité aspekty. A to je vlastně asi to klíčové poselství toho mého dnešního vstupu pro vás. My jsme si vědomi, že pokud budeme chtít nějakým způsobem transformovat veřejné stravování, a já záměrně používám termín veřejné stravování, protože třeba z pohledu zemědělství je to školní stravování velmi důležité, ale my se chceme bavit o co nejširším trhu nebo o co nejširším vymezení toho trhu veřejného stravování. To znamená, že vlastně pracujeme i třeba se stravováním v nemocnicích, stravováním v sociálních zařízeních a tak dále. Takže pro nás, abychom dokázali jako účinně pracovat se zemědělci, nastavit dobře zemědělskou politiku a motivovat je pro to, aby do tady těchto systémů vstupovali, tak pro nás je prostě důležité, aby ten trh byl co největší. Ten okamžik, čím větší trh, tím větší prostě jakoby motivátor pro to do tady tohoto vstupovat. Ale jsme si vědomi, že celá tato, řekněme, reformní práce bude jednak těžká, dlouhá a co je podstatné, máme na to jeden jediný pokus. Protože když se nám to teď nepodaří, tak ty potřebné systémové změny prostě odtlačíme o dekádu dál a to už bude hrozně pozdě. A jsme si vědomi toho, že pokud ten jeden pokus nemáme promrhat, tak vy, kteří jste v podstatě v té první linii, kteří jste v těch školních jídelnách, kteří jste v těch školách, kteří vlastně nějakým způsobem budete potom v praxi realizovat ty změny, tak jste vlastně pro tady tohle celé jako naprosto klíčový. A proto ve všech těch pracovních skupinách velmi dbáme na to, aby tam byly právě zastoupeni zřizovatelé, ředitelé škol, aby tam byly zastoupené školní jídelny, aby se nám do všech těch prací, které na tom budeme dělat, co největší míře promítala ta praxe, vaše zkušenosti, protože my si můžeme, když to řeknu velmi naplocho, v Praze namyslet, co chceme, ale pokud se to prostě nepotká s tou vaší každodenní realitou, tak to asi jako nedopadne úplně dobře. Takže my se snažíme prostě všechny tyto pracovní aktivity skupiny otevírat i praxi a zároveň na všech úrovních, kde se o tomto bavíme,
tak zaznívá, že my teď vlastně jakoby diskutujeme nějaké, řekněme, systémové parametry, nastavení systému, bavíme se i třeba v kontextu zákona o zadávání veřejných zakázek a je to poměrně jako masivní výčet legislativy, do které bude potřeba nějakým způsobem sáhnout. Ale stejně tak vlastně na všech těch úrovních víme, že velmi důležitá práce. Potom bude nějaká osvěta, možnost konzultací, metodická podpora. A to právě směrem k vám, ať už ve školních jídelnách, směrem ke zřizovatelům. A tohle to jsou vlastně ty věci, o kterých teď také diskutujeme, jakým způsobem ty informace potom, až to bude aktuálně vlastně k vám dostávat, jak vám dát tu největší podporu. Říkám to primárně z toho důvodu, protože mám za sebou řadu debat, jak už jsem říkal na začátku, s řediteli, se zřizovateli, s lidmi ze školních jídelen. Vím, že občas trošku nastává panika. Chtěl bych vás uklidnit, že jsme si velmi dobře vědomi, že pokud k vám nedojdou ty informace, pokud vy nebudete mít tu podporu, tak se nám to společné dílo nezdaří. A já bych asi na závěr poděkoval za možnost tady promluvit a chtěl bych vám potom pro případné třeba dotazy nebo i podněty dát na sebe kontakt radek.hlomčík@mze, jako ministerstvo zemědělství.cz. Pokud budete mít cokoliv, jakýkoliv poznatek z praxe nebo dotaz nebo cokoliv dalšího, co si myslíte, že by mělo být přeneseno na tu centrální úroveň do těch pracovních skupin, tak za to budu velmi rád. A to je za mě v tuto chvilku asi všechno a já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit na další spolupráci, která je před námi ještě hodně. Tak děkuji. Pane náměstku, moc krát děkuji za komplexní pohled na situaci ve školním a potažmo veřejném stravování v tuto chvíli. My jsme za tu aktualizaci velmi rádi. Asi podotknu jenom dvě velmi rychlé věci. Za prvé je velmi dobře, že chápete důležitost školního stravování v oblasti formálního vzdělávání, že by se mělo stát součástí vzdělávání, tak jak je to v řadě západních zemí běžné. A za druhé jsme samozřejmě rádi, že vznikají pracovní skupiny a že plánujete intenzivně komunikovat jakékoliv změny. My máme se zaváděním vzdělávání v oblasti jídla velké zkušenosti, dnes už je to 9 let, co program zavádíme do škol a věřte, že v rámcovém vzdělávacím programu se slovo jídlo vyskytuje, myslím, přesně 2x, čili téměř nevyskytuje a máme spoustu vzdělávacích materiálů a samozřejmě příkladů dobré praxe, jak vzdělávat děti o tom, odkud potraviny pocházejí, zemědělství, plýtvání potravinami a tak dále, takže kdykoliv jsme ochotní tyto informace sdílet. Moc krát děkuji a držím vám palce, ať to dobře dopadne. Já děkuji za pozvání. Dalším řečníkem na dnešní konferenci je pan Jiří Michalisko z Českomoravského svazu zemědělských podnikatelů, který se vám představí svoji prezentaci z farmy na vidličku. Pane Michalisko, máte slovo. Dobrý den, moc všechny zdravím. Já tu prezentaci jsem úplně nenahrával, protože se přiznám, že z časových důvodů jsem to nestíhal aktualizovat, ale ve zkratce bych pár bodů k tomu určitě rád řekl, protože, jak už tady mluvil kolega Holomčík, tak my v podstatě v rámci tematické pracovní skupiny už několik de facto měsíců intenzivně pracujeme na té dostupnosti těch lokálních produktů od lokálních farmářů a máme tam několik takových aspektů toho zafixování vlastně té problematiky. To jsou sklady u těch samotných farmářů a producentů, protože my opravdu jsme schopni to zboží dodávat sezóně lokálně bez nějakých větších problémů i s dodávkou na ty
odběratele, ale nejsme schopni zabezpečit u těch menších lokálních farmářů to dlouhodobé skladování. Balení a logistiku bychom tak nějak jakoby zvládli vyřešit. A pak je to i o tom vybavení těch školních jídelen. Jak některé, třeba konkrétně brambory, kterýma se zabývám, některé školy už berou loupané ve vakuových pytlích a nejsou schopny si je loupat v podstatě na těch jídelnách, protože už ani nemají loupačku a takové ty pracovní síly, které by tam k tomu byly, ty už de facto nejsou. Takže je to o tom, jak to jsou schopni přijímat, jak je kapacita vlastně těch jednotlivých skladů. Proto sezónní dokreslení jsme schopni vlastně v nějakém tom období té sklizně vždycky několik měsíců bez problémů dodávat. Já tu zkušenost mám s několika menšíma jídelnama a školkama v nějakém okruhu cirka do 40 kilometrů, kde to v nějakých várkách třeba po 30 kilech po 300 kilech, pardon, zavážím, ale setkal jsem se i s tím, že prostě, aby mě byli schopni oslovit, tak potřebujou tu celoroční dodávku mít zabezpečenou. A to já v rámci toho, že potřebuju působit na farmě a na poli, nejsem schopen. Takže i když jsou tam ta vůle by byla na té straně, tak někdy je to i o tom přístupu těch hospodářů v těch školních kuchyních nebo u těch zřizovatelů, nakolik jsou schopni aktuálně vyhledávat ty kontakty, nakolik jsou schopni třeba ty objednávky na ty farmáře psát. Proto se mi velice líbí aktivita pana hejtmana Jihočeského kraje, který vymyslel platformu Jihočeské tržiště, které je takovým unikátním způsobem vlastně, že farmář v rámci své produkce zadá plodiny, které, nebo produkty, které je schopen aktuálně sezóně dodat, dopíše k ním cenu a ti odběratelé z řad těch vlastně školních jídelen se do toho přihlásí a vidí tu cenu jenom ti odběratelé, nevidí dokonce konkurenti, kteří by mohli ten stejný produkt nabízet a v rámci objednávek to potom jsou schopni realizovat a dodávat napřímo a zůstává o tom přes jednoho člověka z krajského úřadu, o tom zůstává administrativní stopa a záznam. Byli jsme na poslední pracovní skupině s tímto projektem seznámení, mám od něho velké očekávání a když jsem měl možnost s panem hejtmanem hovořit na to téma, tak říkal, že to není platforma, kterou vytvářel typicky pro Jihočeský kraj a že by byl ochoten a připraven to sdílet vlastně pro ostatní uživatele. Takže my se přes TPSku budeme snažit tuto platformu připravit takovému nějakému širšímu použití, probrat možnosti těch autorských práv vlastně toho zřizovatele a s panem docentem Moudrým se budeme snažit celou tu věc pak představit na naší podzimní konferenci, kterou bychom v termínu 26. a 27. září 2023 měli mít v Národním zemědělském muzeu v Ostravě a na to navazujících v podstatě ubytovacích kapacitách, kde už bychom chtěli všem účastníkům té konference právě z řad jak farmářů, producentů, tak z řad zástupců školního stravování a zástupců státní správy k tomu navazujících představit ty výsledky té naší několika měsíční práce, kterou v té tematické pracovní skupině tomu věnujeme. Budu velice rád, když se pak případně zájemci do toho přihlásí, my to budeme avizovat a určitě to na pana Václavíka pošlem, tak aby vám to mohl sdílet na co nejširší jakoby možnost účasti. Budeme se snažit i udělat nějaký materiál, kde budou odkazy jak v elektronické podobě, tak v tištěné podobě, tak aby se s tím byli schopni seznámit všichni ti zájemci a účastníci, kteří by se do takové platformy chtěli pustit. Pro nás taková poměrně nová a dobrá zpráva, jak se tady uvádělo o té lokálnosti, tak budou od příštího roku zřejmě podle Evropské komise nastaveny nejpozději od roku 2025 dost významné přepravní ceny přepravních povolenek, to znamená v rámci emisní stopy a
už se nikdy nebude moct potom stát, aby to zboží ze Španělska a jiných částí Evropy bylo nabízeno a prodáváno koncovému spotřebiteli levněji, než to tuzemské domácí, protože ty přepravní náklady je v podstatě to, co likviduje tu naši planetu a zatěžuje to prostředí, a proto by měla ta lokálnost nabít na významu vlastně tady těchto cen vlastně regulovaných tou dopravou. Je to takový, řekl bych, docela ostrý počin Evropské unie, která se k tomu připravuje. Dozvěděl jsem se s ním o něm v podstatě nedávno v pátek na setkání kolem s ministrem životního prostředí a myslím si, že už ta lokálnost, i co se týče té koncové ceny a následně i třeba kvality, bude pro ty spotřebitele potom zajímavá. Měla by z toho vycházet i taková nějaká poptávka toho trhu vůči vlastně těm farmářům, protože mám zkušenost, že teďka z důvodu toho, že jsme nebyli schopni tu naši produkci tady v České republice uplatnit a udat na trh, a chybí nám i taková ta kapacita skladování a zpracování. Vím tady třeba o dvou podnicích, které mají tu loupačku na brambory a dodávají je v té vakuové podobě a jsou schopni to zavážet, ale taky to dělají jenom v nějakých lokálních teritoriích, jeden na Vysočině, jeden tady na Moravskoslezském kraji. Takže budu rád, když právě i cílená podpora i ministerstva zemědělství v rámci toho bude směřována právě k tomu následnému balení a zpracování. Když zákazníci z řad školního stravování a vůbec komplexně stravování dají objednávku těm tuzemským farmářům, jaký mají požadavek a jaký bude třeba nějaký objem toho zpracování nebo té poptávky, tak věřím tomu, že naši farmáři převážnou část vlastně té produkce až na nějaké třeba banány, ananásy a to, co je speciální, jsme schopni tady v republice zabezpečit a dodat. Mohlo by to pomoci jak krajině, tak by to asi pomohlo celému tomu systému v rámci stravovacích i osvětových procesů, protože úplně nejlepší varianta a ta vize je ta, že když jako farmář dodávám škole někde v dosahu, dejme tomu do 30-50 kilometrů svou produkci, tak jsem schopen nabídnout vlastně i té škole takové tematické návštěvy, exkurze pro ty žáky a tím si vychovávat i tu národní hrdost v podstatě v těch spotřebitelích, protože by to pro ně mohlo být taková ta pointa, proč vyhledávat ty lokální farmáře a nechtít to jenom ve školní jídelně k obědu, ale následně i po rodičích, protože my jsme tam byli s spolužáky na prohlídce, chtěli bychom, aby se to nakupovalo. Takže můj směr a cíl vlastně v tady tomto by byl to propojení toho dostupného základního sortimentu vlastně lokálních produktů i s edukací a výchovou vlastně té mládeže mezi těmi odběrateli. Pak už je i na našich ministerstvech, jak se toho zhostí a nakolik celý tento systém budou chtít podpořit. Ale myslím si, že naděje v této oblasti jakoby svítá, takže doufejme, že se to podaří dotáhnout do zdárného konce. Takže za mě tak jako ve zkratce asi na úvod vše a v případě jsem připraven diskutovat dál. Děkuji. Pane Michalisko, moc krát děkuji. Jsem rád za dobré zprávy z Evropské komise. Já k tomu přidám ještě jednu. Nejpozději do prosince Evropská komise má vydat vyhlášku o udržitelném veřejném stravování, ve kterém bude stanovena, nebo budou stanovena kritéria udržitelnosti a lokálnost určitě bude jednou z nich, ekologické zemědělství, produkty z ekologického zemědělství další, takže jestli máte dosah na zemědělce, také upozorněte na to, že nejenom, že budou mít zvýhodněno logistiku lokální, ale v podstatě všechny veřejné instituce připravující stravování budou muset nakupovat lokálně a z udržitelných zdrojů, takže to je dobrá zpráva pro ně.
My si samozřejmě uvědomujeme ty skladovací kapacity, protože většina školních jídelen žádné nemá, proto nakupuje několikrát do týdne, aby mohla vařit z čerstvého, a pokud jakákoliv instituce, případně ministerstvo zemědělství, podpoří právě ty krátké dodavatelské řetězce a zpracování, tak to bude jedině dobře, protože lidská práce je velmi drahá, a pokud školní jídelny budou moci dostávat už, když jste zmínil brambory, ty brambory nějak připravené, tak to určitě dodá nebo usnadní tu možnost. Děkuji moc za vaše vystoupení a my se z pohledu politického, řekněme, a z pohledu zemědělského přesouváme k příkladům z praxe školních jídelen. A já bych hned na úvod pozval paní Ludmilu Jirotkovou, paní ředitelku z mateřské školy Dobroměřice, která vám představí, jak do své školní jídelny nakupuje mléko a mouku. Dobrý den, Jirko. Dobrý den. Dobrý den, už tě slyším. Ano. Prosím nasdílet prezentaci. Jdu na to. Tak, zeptám se, jestli už vidíte. Ano, už ji vidíme. Skvěle, děkuji. Tak krásné odpoledne všem přeji. Děkuji vám za pozvání na dnešní konferenci a také za možnost tady dneska vám sdílet naší spolupráci s místními farmáři, která proběhla v loňském roce. Jsme tedy z mateřské školy Dobroměřice, která je v Ústeckém kraji. A my jsme hned v lednu roku 2022 objevili blízkou kozí farmu v Děčanech a požádali jsme pana Bereče o spolupráci. Od té doby pravidelně od něj odebíráme mléčné výrobky, jako jsou čerstvé jogurty, tvarohy, sýry, a to jak kozí, tak samozřejmě kravské. Na mapě je vidět, že rodinná farma Děčany je opravdu od Dobroměřic kousek, je to autem cca nějakých 15 minut. V březnu 2022 jsme zareagovali na výzvu Skutečně zdravé školy, a protože se jednalo ještě o dobu covidovou, tak jsme našemu novému farmáři zavolali přes sociální sítě. Pan Bereč dětem takto přes obrazovku vyprávěl o životě na farmě, děti se ho mohly na cokoliv zeptat, a potom se dokonce i prošel s kamerou po farmě, ukazoval nám zvířata, a na té druhé fotce je možná vidět, jak děti se zájmem pozorovali, co se vlastně v tuto chvíli na farmě děje, a byli opravdu nadšené. V tento den jsme rovnou naplánovali také návštěvu této farmy a hned 9. března jsme s dětmi farmu navštívili. Děti tam poznávali zvířata, vůbec jaký je život na farmě, ale také původ jídla, tedy jak dlouhou cestu má z farmy až na náš talíř. A přímo na farmě děti také měly možnost ochutnat sýr a následně jsme si sýr i tvaroh koupili a přivezli do školky. Ve školce ta ochutnávka potom ještě pokračovala, samozřejmě i sdílení zážitků z farmy. A protože naší pravidelnou součástí vzdělávání je, že děti chodí pomáhat s vařením, a to buď pomáhají přímo v kuchyni, anebo ve třídách, tak tady vidíte, jak potom děti připravovali tvarohovou pomazánku ke svačině. V tom roce 2022 jsme ještě ale navázali zajímavou spolupráci s paní Libuší Mrázovou, která doma mele mouku na vlastním mlýnu. Ten mlýn, který je tam vlevo na obrázku vidět, tak ten je prý střední velikosti, ještě existuje menší domácí mlýn, a paní Mrázová v něm mele obilí, které pěstuje její rodina na polích v okolí Jimlína. Zase tady mám mapu, kde je vidět, jak je vzdálen Jimlín od Dobroměřic, a to je ještě kratší vzdálenost, akorát na úplně druhou stranu, než je Děčany, a je to do 10 minut cesta autem. V naší kuchyni pravidelně pečeme vlastní pečivo, určitě tak dvakrát až třikrát do týdne
Máme tedy svačiny s vlastním pečivem a proto moc rádi mouku od paní Libuše Mrázové využíváme. Ona se tedy spíš specializuje, má hodně pšenici špaldu, ale dokáže nám potom se na třeba i jinou mouku. Ale to, co oni opravdu dělají, tak mají pšenici špaldu. Do Jemína jsme se pak samozřejmě s dětmi vydali a to bylo někdy na konci června. A paní Mrázová tam dětem ukázala statek, jak se mele obilí, ukázala jim pece na pečení chleba, připravila pro ně skvělé občerstvení, kde byl nejenom tedy samozřejmě čerstvý její chléb, ale také domácí máslo, bylo tam spoustu zeleniny, ovoce. A potom pro děti ještě následovalo překvapení, děti se mohly jít podívat do výběhu pro koně a poníky, poníka Vivien si mohli vyčesat a potom se na ní také každý mohl svést. Říkala jsem, že v naší mateřské škole děti pomáhají s vařením, nejinak tomu je i při tom pečení, děti tedy pomáhají péct housky, nebo tady v tomto případě takové pletence, a nebo třeba teď pekli si masopustní koláče. A na spodní fotografii je také vidět, že děti si pečou moranu. To už je naše taková tradice, že děti pečou moranu takto z těsta a potom ji vynášejí do místního rybníku, kde si na ní pochutnávají ryby a kachny. A takto my vlastně vítáme to jaro i ve spolupráci s rybářským spolkem u nás v Dobroměřicích. Tuto spolupráci s farmáři jsme také prezentovali na našem prvním farmářském dopoledni, které proběhlo potom v září roku 2022. Za nás to byla naprosto dokonalá akce. Vidíte tam i pana Bereče, který je tedy na té spodní fotografii, on měl takový krásný stylový kostým. K němu patří i kapuca. V kapuce je vidět na fotografii tam dole vlevo. A tam je nejen on, ale ještě jeden z našich tatínků, který vlastní včely, stáčí svůj med a samozřejmě, že od něj odebíráme do mateřské školy med. A protože tedy, jak jsem říkala, farmářské dopoledne bylo naprosto skvělé, tak my se hned chystáme, že letos v červnu uspořádáme další. Na něj jsme samozřejmě pozvali všechny tady ty spolupracující farmáře a pán od medu slíbil, že též už má zakoupen nějaký kostým, bude to kostým včelky, takže já myslím, že se v červnu máme v mateřské škole opravdu na co těšit a že věřím tomu, že se nám farmářské dopoledne zase podaří. A z mé strany už to v tuto chvíli je všechno. Já vám děkuji za pozornost. Jino, my děkujeme tobě. Já jsem moc rád, že jsi do své prezentace zařadila ty dvě mapy, protože ukazuje, že opravdu máte několik zemědělců, farmářů do 10 minut od vás a potvrzuje se tím velice jednoduchá matematická rovnice, že 8600 školních jídelen musí být tak blízko ostatním dojezdové vzdálenosti pro spoustu farmářů, že by bylo škoda, aby do školních jídelen nedodávali. Moc krát děkuju, do Dobroměřic, měj se krásně, budeme sdílet tvoji prezentaci. Děkuji vám, mějte se krásně na stranu. A já bych poprosil paní Radku Volštátovou, vedoucí provozu a školního stravování základní a mateřské školy v Ostašově u Liberce, aby představila svoje farmáře, kteří dodávají do školní jídelny. Radko, slyšíme se? Můžete teď už se slyšíme, ano, ano. Mikrofon. Ano, já to zkusím nazdílet. Tak, už to vidíme, aby to třeba tohle takhle posunout někam. Takže, dobrý den, ahoj. Dobrý den, zdravím vás. Děkuju taky. Můžete to spustit. Tak, mám to spuštěný, vidíte to? Ano,
Tak super. Takže dobrý den, ahoj. Jmenuji se Radka Volštátová a jsem tady za základní a mateřskou školu v Ostašově. Jsme z Libereckého kraje, přímo z Liberce. V naší organizaci pracuji jako vedoucí stravování a provozu. Stravování v naší školce jsem přebrala v roce 2021 v srpnu, kde nás hned čekala obhajoba stříbrného certifikátu a to se podařilo. Hodně mě v tom, bylo to hodně těžké a hodně mi pomohla Karolína s Tomem, to za to děkuju. A i teď se teda snažíme oslovovat další formáře, protože vlastně nemáme pokrytý celý sortiment. Při hledání teda narážíme na různé překážky, buď se závozem, limitem ceny odběru nebo množstvím, ale také řešíme cenu surovin. Nicméně, abyste byli v obraze, naše školka teda vlastně má kapacitu 96 dětí a je naplněna. Tak naše vize a cíle, tak to je podpora lokálních a regionálních farmářů, což vlastně říkám je Liberec, Liberecký kraj, sousední kraje jsou Ústecký, Královéhradecký nebo Středočeský. Vaříme z čerstvých, předem nespracovaných jednodruhových surovin. V kuchyni využíváme sezónní potraviny. Snažíme se o propojení farmy a dětí, což se nám podařilo loni na podzim, kdy vlastně děti jsme se propojili s farmářem z kozí farmy pod Ještědem. A jak tady říkala přede mnou paní kolegyně, tak taky děti si prošly celou farmou, ukázali jim, kde jsou kozičky, jak se o ně starat a tak dále. Děti to moc nadchlo, bylo to krásný. A dál teda děti nám ještě jezdí do ekologického centra Střevlík v Oldřichově Hájích, kde jsou také různé ekoprogramy. Poslední vlastně to škola pro spokojené a zdravé děti, to jenom bych chtěla vám říct, že to je vlastně motto naší organizace a myslím si, že se nám to zdárně daří. Tak a teď už k jednotlivým farmářům a produktům. Tak jablíčka a hrušky ze sadu. Ty bereme od pana inženýra Kopala, který má sady ve Čtveříně o rozloze cca 10 hektarů, pěstuje na nich jablka a hrušky, je to Liberecký kraj Sychrov, je členem Ovocnářské unie České republiky, což znamená, to je zájmové sdružení ovocnářů a školkařů, jehož cílem je racionální koordinace výroby odbytu a zpracování a skladování ovoce. S panem Kopalem máme výbornou spolupráci, zaváží nás, nejsme nějak limitovány vlastně množstvím ani cenou. Když to vezmu, tak vlastně jednou za 14 dní bereme od něj tak 30 kilo jablíček. Má je výborný a chutný. Hrušky Radko, teď... můžu do toho skočit? Ano. Pan Michalisko před chvilkou mluvil právě o té sezónnosti a dostupnosti mimo sezónu. Víte, nebo váš dodavatel, pan Kopal, je schopen vám dodávat jablíčka i teď v zimní sezóně? Ano, ano, ano. Má svoje sklady. Má svoje sklady, přesně tak. A ze skladu nám je vydává. Není problém s tím. Děkuju, můžete pokračovat. Mm-hmm. Tak chtěla bych tady zmínit ovocné a zeleninové nápoje, které vlastně my bereme od moštovny Lažany. Je to teda firma, nicméně je to v Liberci. Firma je držitelem titulu Výrobek roku a značky Regionální produkt Českého ráje. Dodavatelé ovoce a zeleniny jsou zahradkáři a velkopěstitelé z okolí Turnovska. Vyrábí 26 druhů kvalitních nápojů plus 4 výrobky v biokvalitě. Mošty vyrobené jsou vyrobené klasickou metodou, kde se vylisovaná šťáva vyčeří, přefiltruje, spasterizuje a stočí. Nápoje jsou bez chemických a konzervačních látek. Tady opět firma Lažany nás zaváží, nejsme limitováni cenou ani množstvím a musím říct, že mošty jsou výborný. Tak, mlučné výrobky, tady bychom se chtěli, bych chtěla říct, že vlastně jsme objevili, nebo máme mouku mlín Perner Sviany, je to Liberecký kraj Sviany, je to rodinný mlín. Tady teda obiloviny jsou od prověřených farmářů a družstev.
Vyrábějí mouku pšeničnou, špaldovou, rýžovou, ječnou, žitnou a mají mouky teda i v biokvalitě. Tady jsme trošičku narazili se závozem, protože vlastně firma by nás zavezla, ale museli bychom odebírat po paletách, což je nemyslitelné. Další krok je, že mají e-shop, kde teda vlastně za zboží vám platíte dopravu. A pak teda mají kamennou prodejnu, což jsme teda využili, protože to není tak daleko do Svian, takže pokud tam máme cestu, takže jednou za měsíc, měsíc a půl se tam vydáme a mouku nakoupíme a přivezeme si ji. Tak a od chleba od mouky ke chlebu, tady teda jsem hrozně ráda, že máme pana Koláčka, je to Koláčkova řemeslná pekárna, je to Liberecký kraj, Jablonec nad Nisou, je to rodinná pekárna, kterou založil otec s dcerou. Při výrobě nepoužívají žádné směsi, žádné mražené polotovary ani chemické kvasy, mají vlastní technologii pečení a receptury. Dochází tam ke každodennímu vyvádění čerstvého žitného kvasu. Veškeré zrno, které tam mají nebo vykupují, dostávají, tak vlastně ho testují. Pak mají vlastního mlynáře, který zrno namele na chlebovou mouku a dál se zpracovává. Suroviny nebo vlastně výrobky jsou převážně chleba. Je to většinou žitný chléb, 100% žitný chléb. Chleby obsahují tři druhy semínek, jako je dýně, slunečnice a len. Poměr v chlebu je tak 70%. Tyto chleby mají vynikající stravitelnost a velmi dobrý nutriční profil. Pekárna vyrábí přibližně 12 druhů chleba, což je teda žitný chleba, pak ochucené žitné chleby, jako například Hokkaido, olivový, rajčatový, pohankový, pak dělá mouky bez lepku, v biokvalitě a veganský. Za nás teda musím říct, že ten velmi chutná teda Hokkaido chleba a pak teda žitný chleba. Což je výborný, že vlastně veškerý chleba nebo veškerý produkty jsou slazený ovocem a nepoužívá žádný palmový olej. Tady teda taky Koláčková pekárna dostala, má spoustu ocenění, jako je regionální potravina, inovativní výrobek roku, nejlepší výrobek Libereckého kraje a zlatou salimu. Tady nás teda pan Koláček taky zaváží, ale musíme mít odběr 600 korun bez daně, vlastně je to na základě e-shopu. A tady teda je dobrý, že má i balený chleba, takže já když dělám objednávku, tak na jeden den vlastně mám čerstvý chleba, další den používám balený chleba. Ty objednávky dělám jednou, dvakrát do měsíce, jednou za 14 dní. Říkám, je to sice dražší teda poměrově, ale chleb je výborný. Nebyli jste se náhodou s dětmi podívat do pekárny? Nebyli jsme, ale plánujeme. Doporučuji. Děkuji. Tak med, tady teda se musím pochlubit, máme med od včelaře taky, je to pán Munzar, je to Liberecký kraj, jeho včelstva jsou v Jeřmanicích. Med máme na základě prodej medu ze dvora, to znamená prodej malého množství vlastních produktů. Podmínky prodeje tady vlastně takového prodeje jsou, že med nesmí být vystavován přímému slunečnímu záření, med musí pocházet z vlastního chovu včel ve své domácnosti a místo prodeje musí být území, kde se nachází včelstvo. Každý ten med musí být označený etiketou, kde musí být jméno a příjmení a adresa chovatele, druh medu podle jeho původu, údaj o množství a datum minimální trvanlivosti. Tady teda vůbec nemáme problém se závozem. Pán Munzar, kdykoliv zavolám a přiveze i jenom dvě sklenice nebo prostě to, co potřebujeme. Tak, mléčné výrobky. Tady jsme hledali novýho dodavatele, kterýho máme teprve první měsíc, protože dřív jsme brali mléčné výrobky z kozí farmy pod Ještědem, která ukončila svoji činnost a oslovili jsme teda Ekofarmu Stehlík, Zlatou Olešnici,
Je to opět Liberecký kraj, je to rodinná farma o rozloze 190 hektarů půdy zemědělské. Zabývají se výrobou kvalitních farmářských bioproduktů nebo výrobků. A co to vůbec ty biopotraviny jsou? Jsou to potraviny bez použití umělých hnojiv, škodlivých chemických postřiků či geneticky modifikovaných organismů na výrobků jejich bázy. Tady teda Farma Stehlík jako se specializuje nebo chová chov červenostrakatého skotu, což má na mléko a maso, a pak chová ovce plemene původní Valaška a je to k využití masné užitkové křížení. Zabývá se výrobou a zpracováním mléka a masa v biokvalitě, jak už jsem říkala, a vyprodukované mléko sami zpracovávají v mini mlékárně. My od nich bereme sýry, mléka, jogurty, tvarohy, kefíry. Musím říct, že jsou opravdu vynikající. Zaváží, nicméně domluvili jsme se s panem Stehlíkem, jelikož každý 14 dní jezdí do Liberce na veterinu a do Krištofova údolí se zbožím, takže nás přibral do své trasy a každý 14 dní teda u něj děláme objednávku a bereme takhle mléčné výrobky. Taky se chystáme na jeho, jak říkám, ale je to čerstvý, je to nový a chtěli bychom ho oslovit s tím, aby tam děti se mohly jet podívat. A poslední slide, vlastně maso od řezníka. Tady jsem chtěla zmínit, že chlazené maso bereme vepřové a hovězí z Liberce, řeznictví Marcela Vítková, kde nás zaváží a není to limitováno množstvím ani cenou. A další drůbeží králík a krutí maso bere bez rabitu z trhoví Štěpáno, což je středočeský kraj, okres Benešov. Víme, že to je maso z českých chovů, cca 50 chovných farem. A tam teda bereme maso chlazené a mražené. Firma Rabit zaváží, ale je tam limit 30 kg masa. Nicméně teda my to naplníme, maso beru tak jednou měsíčně. V den, kdy přijede, tak beru maso chlazené a potom na ty ostatní dny teda mražené, aby mě mohli teda zavíst takhle. A musím teda říct, že každý měsíc teda ty děti mají českého králíka, který je opravdu výborný a můžu jenom doporučit. A tímhletím by to asi bylo vše. Tím pádem já děkuju moc za pozornost a děkuju, že jsem se s váma mohla tady o to vše podělit. Radko, my děkujeme za vaše zkušenosti. Já jsem rád, že jste zmínila několik farmářů a dodavatelů, které jsou na našem seznamu skutečně zdravých dodavatelů. Já ho za chvilečku nasdílím. A konkrétně tedy ten Rabit. Pánov, protože poprosím vás, abyste ukončila sdílení obrazovky. Ano. Protože je to, často se setkáváme s tím, že školní jídelny, když objednávají králičí maso, tak často pochází z Číny, což nám přijde škoda. My ve skutečně zdravé škole mapujeme farmáře, zemědělce, dodavatele, výrobce, kteří splňují naše podmínky a jsou schopni do školních jídelen dodávat. A na mapě skutečně zdravých dodavatelů, kterou najdete na našem webu, můžete právě vyhledávat v jejich seznamu a od nich si objednávat a odebírat. Máme jich tam na 5 desítek. Děkuji moc Radce, zdravíme do Liberce a já bych poprosil pana Tomáše Černého, kterým je vedoucí vývařovny školní jídelny Fairplay Zlín, která vaří a dodává školní stravování do několika zlínských škol. Tomáši, slyšíte mě? Zdravím všechny účastníky, děkujeme za pozvání. Můžete si nasdílet prezentaci.
na celou obrazovku. To je. Je to třetí ze spodu? Třetí ze spodu, tam. Ano, super. Tak, já vás zdravím z ekocentra ze Zlína z Velíkové. Já mám na starosti školní jídelnu, která tady sídlí společně s lesní školkou na Pasece. Já jsem přemýšlel vlastně, kde se bere ve mně ten vztah k zemědělcům a k farmářům, a když jsem si prošel staré fotky, tak vlastně jsem zjistil, že jsem jako děcko trávil čas v zahradách, chodil jsem na ryby. Moji prarodiče byli buď zahrádkáři nebo zemědělci. Tady vidíte na fotce moji babičku. Sám mám vlastní sád. Od roku 2010 jsme 7 let s kamarádem pořádali ve Frištáku u Zlína farmářské trhy. Vypíchl jsem tady jeden plakát z těch farmářských trhů. Možná tam poznáte pana Němce staršího z farmy Němcovi, kteří k nám jezdili prodávat kuřata. Poznám. A farma Němcová je jedním z největších dodavatelů do školních jídelen. Takže odtud pramení jakýsi můj vztah přirozený k farmářům a ke spolupráci s nimi. Toto je náš tým. Jsme zatím malá školní jídelna, vaříme do 60 porcí přepočteno na dospělé porce. Tím, že jsme malí, můžeme být hodně flexibilní a skýtá to jako spoustu zábavy, když vaříme teprve od září. Takže jsme na začátku, ale nazdílel jsem tady fotku z našeho skladu. Děláme si spoustu vlastních produktů. Tady vidíte zrovna marmelády, třeba ze šípku, z rakitníku, z oskeruší nebo z jiných surovin. A my jsme vlastně nedávno započali proces certifikace na bronzovou medaili v programu Skutečně zdravá škola. A vlastně zašli jsme označovat naše jídelní lístky barevně, podle toho, kolik těch lokálních a sezónních surovin používáme v našem vaření. Toto jsou jídelní lístky, které si teď vozíme z lesní školy, kde nám děti kreslí, jak by si představovali, jak barevně by ty jídelní lístky měly vypadat. A my jsme si uvědomili, že vlastně, když už jednou začnete ty jídelní lístky vybarvovat, tak je chcete mít barevnější a barevnější, a prostě je to velká motivace. Když už začnete vybarvovat a nabídnete černobílý jídelní lístek, tak je to trochu jako škoda. Je to škoda. A já jsem z našich zdrojů vybral tři zdroje, kde kupujeme suroviny. Začal bych farmou Machů. Je to rodinná farma v Kostelci, jednu obci z Velíkové. Bereme tam brambory, zatím zhruba 25-kilový pytel týdně. Farma produkuje i zelí, cibuli, mák. Ostatně vlastně díky zelí jsme je objevili, protože v loni jsme šlapali vlastní kyselé zelí a dostali jsme doporučení, že se dá koupit vlastně to zelí tady v této farmě. Takže při nákupu zelí jsme se dohodli, že od nich budeme brát i brambory. Brát takové farmy obnáší, má to své výhody i nevýhody. Jednou z nevýhod je, že třeba prodávají jednou týdně a my si, protože máme malý odběr, bereme třeba ten 25-kilový pytel týdně, tak si jezdíme, mají otevírací dobu od 12 do 5 ve středu, takže musíme si to naplánovat tak, že já tam prostě dojedu autem, naložím, nakoupím. Další farmou, jo, jinak ještě jsem chtěl říct, že je to farma, která hospodaří zhruba na 90 hektarech. Jsou to pole víceméně pronajaté od místních bývalých zemědělců nebo majitelů polí, které dostali třeba v restituci. Dodávají až 6 odrůd brambor a jsou schopni dodávat brambory zhruba od srpna do března. Takže my čekáme, že nám brzy oznámí, že už dochází, tak si koupíme několik pytlů navíc, aby jsme ještě pár týdnů vydrželi.
Tomáš, jak řešíte loupání brambor? Jak řešíte loupání brambor ručně? Loupeme ručně a když ty brambory jdou hned druhý den nebo ten den do spotřeby, tak máme tady škrabku. Ale zjistili jsme, že to ruční je takové, že ten povrch je hladký a ten brambor vydrží takový jako netmavné nebo nešedné, takže je to tak jako kvalitnější zpracování. Pak bych vám chtěl představit farmu Štípa. To je hned vedle Velíkové. Pan Jurčík produkuje zhruba 400 až 500 litrů mléka denně. Většinu prodává do mlékárny. On říkal, že jeho mléko obsahuje až 4,5% tuku. Já jsem vám tady vlastně vyfotil etiketu s jeho ochrannou známkou Farma Štípa a na dveřích ve výdejně vlastně jsem ofotil produkty, které nabízí, včetně cen. Tady je výhoda, že vlastně tato farma produkuje mléko po celý rok, takže kdykoliv si můžeme zajet, má svoje otvírací dobu každý den, takže zase jezdíme si sami, ještě nemáme takový odběr, aby nás zavážel. Jinak pan Jurčík vyrábí i jogurty, sýry, dodává tady do místních obchodů ve Zlíně. A třetím takovým zdrojem, který využíváme pravidelně, tak je zlínský bezobaláč. Je to komunitní obchod, který se zaměřuje na mouky a různé bobuloviny, oříšky a tak dále. My teda od nich bereme především mouku a to z jejich hlavním dodavatelem je mlýn Tupesy. Zjišťoval jsem si informace o té mouce, je to zase rodinný mlýn, který kupuje zrno od českých farmářů. Není to v biokvalitě, ale je to české, nepoužívají nějaký proces plynování, kdyby vlastně jako hubili škůdce v zrně. Jo, takže v létě se může stát, že se v tom objeví nějaký červík, nebo že to je prostě jako živá surovina. Takže to je bezobaláč. A pak tady mám takový bonus. Hned vedle Velíkové je obec Vukov. Tam sídlí pan Košář. Ten dlouhodobě pěstuje zeleninu v biokvalitě, ale zatím jsme se nedopracovali k tomu, že bychom jeho zeleninu využívali jako k dennodennímu vaření. Jednak vzhledem k ceně a jednak, že to má jako větší náročnost na plánování a tvoření jídelníčku dopředu. Že my vlastně jsme zjistili, my jsme jeho zeleninu využíváme nárazově při cateringu, když chystáme občerstvení třeba pro nějaký firemní večírek. Takže my si nejdřív musíme zjistit, co má, co bude mít příští týden nebo za 14 dnů. Musí se to jakoby odhadnout, co mu dozraje, co bude mít k dispozici. Na to my teprve můžeme napsat jídelní lístek a pak se modlíme, aby ta zelenina byla, aby mu třeba nezapršelo, aby se tam něco třeba jako nepřihodilo. Takže je to taky jako řešitelné, ale už to chce jakoby trošku, vyžaduje to náročnější plánování. Jsem rád, že to říkáte, protože spolupráce s farmáři, nebo lépe řečeno zodpovědnost brát od farmářů je opravdu, nebo sebou vyžaduje určitou míru rizika, která závisí od toho, jaké je počasí. A samozřejmě brát od velkododavatelů, kteří si svoje zboží naberou kdekoliv v Evropě, je samozřejmě jednodušší, ale ta ekologická stopa tam pak je mnohem větší. Takže my si uvědomujeme, že spolupráce s lokálními farmáři je náročná pracovně, ale možná. Chtěl jsem to říct, už když mluvil pan Michalisko, pokud vás to zajímá a chcete spolupracovat s lokálními farmáři, určitě doporučuji si s nimi sednout a bavit se, komunikovat, plánovat,
Ideální doba je leden, únor, kdy se právě připravují osevní postupy a myslím si, že mi to, Tomáši, potvrdíte, že pan Košař určitě bude rád, když bude vědět, že budete od něho odebírat. Určitě potvrzuji, že spousta těch jednání vlastně probíhá na osobní úrovni, že to není, že tam jenom zavoláte, objednáte si, ale já jsem všude do těch farem musel dojet, udělat nějaký prvotní nákup, pobavit se o možnostech, vysvětlit jim, kdo jsme. Cítil jsem vždycky, že když jsem řekl, že budeme vařit pro děti, takže ta vstřícnost je zase ještě o fous větší, že jim to dělá radost, že ten jejich produkt půjde do školky nebo do školy, takže určitě bych se toho nebál. Je to prostě nákup, jak téměř v každém jiném obchodě. Tady to vyžaduje trošku větší úsilí a sbírání zkušeností taky. Myslím, že to vyžaduje trošku flexibilitu. Jo? Nejde naplánovat na měsíc dopředu a pak jakoby čekat. No tím, že my jsme malí, tím vlastně jsme flexibilní. Uh-huh. Takže nám to jako vyhovuje. Uh-huh. Tak jo, děkuji za pozornost a přeju. My děkujeme Tomáši do Zlína a ještě předtím, než předám slovo Hance Hlouchové do Loun, poprosím všechny vedoucí školní jídelny nebo paní ředitelky, které tady byly, jestli tady ještě je Ludmila, Radka, Tomáši, Hanko, máme dotaz, zda se vlezete do cenového stropu, o tom pochybuji, ale za kolik nabízíte svoje školní stravování? Můžete prosím jenom stručně odpovědět? Dobrý den, Tome, tady Hanka Louny. My v současné době máme 46 korun pro 6leté děti a 49 korun pro starší děti. Jedná se o svačinu, přesnídávku a oběd. Na férovku, já o tom budu mluvit i ve své prezentaci, vejdeme se tip-top. Je to o hodně logistice, o hodně přemýšlení, ale myslím si, že za měsíc nám bude líp. Že je to o tomhle období, kdy té zeleniny a ovoce je strašně málo. Jasně, chápu. Já teda za sebe taky musím říct, že teda 6leté děti máme za 46 korun a starší a odkladový máme 48. Musím říct, že se taky vejdeme do toho, máme to, jak říká Hanka, taky tip-top, nicméně je to o tom, že ty výrobky já neberu pořád jako z těch farem, nedokážu to, prostě musím to třeba opravdu, to pečivo třeba od toho pana Koláčka beru dvakrát na 14 dní, mám to vlastně na 4-5 dní a zbytek beru z libereckých pekáren, jo. Ale to samé je u nás, to samé je u nás, my pečeme, vememe občas nějakou tu lepší mouku, špaldovku nebo prostě tu žitnou a potom to řešíme opravdu taky obyčejným nákupem. To samé je u, co se týče potravin, jako je bulgur, kuskus a podobně. Tam přesně, já si tam trošku jakoby pomáhám těma velkoobchodama pořád. To jinak nejde. To jinak nejde, jak říkáte, to je pravda. Jinými slovy, brání vám v tom nikoliv neschopnost rodičů zaplatit, ale výše finančního stropu? Chápu to dobře? Ten finanční strop je nastavený ještě výš. My bychom mohli jít ještě o trošku víc od září. O tom třeba tady v Lounech velmi silně uvažujeme, protože ty rodiče máme hodně nakloněný tomu našemu stylu stravování, ale já osobně si myslím, že nebudeme zdražovat teď, protože fakt přijde to období toho jara, kdy bude líp. Budete mít mnohem jednodušší. Ale pokud se nezmění finanční situace téhle republiky tak a ceny potravin, tak od září určitě půjdeme až na výši stropu. Já si myslím, že tam je až dokonce 53 korun. Takhle Slavě to nevím, někde to tady mám v počítači. Ale myslím si, že nám nebrání teď výše stropu, ale spíš to, že se mi nechce prostě na poslední 4 měsíce ty rodiče úplně vyždímat. No. Jo, chápu. Já to teda mám taky tak a a jak říká Hanka, taky přemýšlíme, že když bychom zdražovali, tak by to bylo až od září. A teď teda člověk musí opravdu kalkulovat a musí to nějak skládat. Je to logistika. Teď je to takový pokus omyl. A ještě nám do toho neskutečným způsobem zasáhly jarní prázdniny, ono se to nezdá. Ale čím méně dětí, tím dražší vaření. Přesně. A je to fakt logistika, ale já si myslím, že my zvítězíme.
Doufejme, že ceny potravin půjdou dolů. Máme určitě v Evropě, asi bychom s tím mohli něco dělat. Ještě dotaz. Zajímalo by mě, jak vycházíte s kontrolou z hygieny, například při bezobalovém, při nákupu v bezobalovém obchodě. Může někdo odpovědět? A ještě odpověď z Ludmily, čtete 46 korun celodenní stravování. Já teda zase to vemu za ty Louny a Dobroměřice rovnou, protože paní ředitelka Dobroměřic musela odejít. Cenu máme stejnou s Dobroměřicema. A co se týče bezobalových nákupů, my bezobalově kupujeme, dá se říct, já nevím, mák, petrželku, takové ty věci v zimě, které dneska už jsme schopni usušit sami, ale v tu zimu třeba ne. Občas třeba špaldové krupky, když chcete, jo, nejdete koupit prostě 10-kilovej pytel, jdete opravdu do té makovičky nebo do farmáře si koupit do polívky, že jo, krupky. A s tím vůbec problém není. Přineseme to v tom našem pytlíčku, které už z té makovičky máme. Tady to přesypeme do velké lahve, která je vysterilizovaná, že jo, umytá v myčce. Napíšeme cedulku, napíšeme datum nákupu a nikdy se nikdo nezarazil. Děkuji, Hanko. Tomáši, já vás poprosím, jestli byste mohl ukončit sdílení vaší obrazovky, aby Hanka si mohla nasdílet svoji prezentaci. Já si ještě můžu k té otázce? Jasně, jasně. My jsme teda trošku jiné pozici než klasická státní jídelna. My jsme soukromá společnost. My musíme do těch obědů promítat veškeré náklady, i mzdové, i energie. A náš oběd pro děti ve školce začíná na 80 korunách, takže myslím, máme výhodu v tom, že dodáváme do soukromých škol a školek, kde se víc jako dbá i na tu pedagogickou kvalitu, i na kvalitu stravování, takže nám to tam jako akceptují rodiče i takovou cenu. A co se týká ještě toho bezobalu, my bereme teda ve velkých barelech tu mouku žitnou pšeničnou. Je to se štítkem s datumem spotřeby, takže bez problémů. Jasně. Já ještě teda, když bych navázala na pána, já jsem si zkoušela dělat, protože vaříme cizím strávníkům, tak jsem si taky dělala kalkulaci vlastně s veškerýma věcma, s režiema a podobně. A v září jsem byla na cenách 70 korun, takže si myslím, že vašich 80 je velmi, velmi krásný. Že úplně bych se nebála za to vařit. Teď myslím i pro vás to nebude úplně tak snadný, ale myslím z pozice toho, že vám to každý rád zaplatí. Opravdu si nemyslím, že je to velká suma. A kdybych nebyla státní školka, tak bych klidně do takovéhle ceny šla. On Tomáš plánuje dodávat i do státních školek, čili bude muset jako ty náklady určitě hlídat. No jasně, ale že to opravdu není, tam když si spočítáte dneska energie a mzdy zaměstnanců a všecko, tak 80 korun má krásnou cenu, to klobouk dolů. Tak děkuji, Hanko, můžete nasdílet svoji prezentaci. Začíná období nejhorší, já a technika. To není pravda, vždycky jste to zvládli. No počkejte, už zaslevím, kde se, jak jste to říkal, že tady někde zmáčknu a zobrazení, třetí nahoře zobrazení. A celou obrazovku. Jo, jsem tam. Takže dobrý den, já bych se představila, jmenuji se Hana Hlouchová, jsem ekonomka a vedoucí školní jídelny mateřské školy v Lounech. Jsem z Ústeckého kraje, jako je mateřská škola Dobroměřice. Máme velký zájem na tom, jak se stravujeme, máme velký zájem na tom, co pro děti děláme, co s nimi děláme. Zajímá nás bezobalová technika, zajímá nás ekohygiena, hygienické prostředky a úplně nejvíce samozřejmě nás zajímá to, co jíme a jak se nám to na ten talíř dostává. Já jsem svému jednomu kamarádovi, kterého za chvíli uslyšíte, ukradla krásné heslo, raději lokálně než globálně. Nesnažíme se nakupovat, snažíme se nenakupovat ve velkých řetězcích. V žádném případě neříkám, že nenakupujeme. Nakupujeme z Bitvestu, nakupujeme, u nás máme taky velký obchod potravin, Gastroplus. Vůbec s nima nemám problém, ale jejich ty výrobky, které oni mají, nejsou podle našich představ, takže je používáme spíš jako dodatkový, nebo když opravdu nás ty peníze tlačí někam dolů.
Od roku 2019 spolupracujeme pomaličku s místními farmáři. Začínali jsme s farmou Suchých ve Slavětině, což je farma v okolí asi 7 kilometrů od Loun. Mají ten mlékový automat, kam si dojedete, dneska teda už za 22 korun, před ještě 3-4 měsícema to bylo za 18 korun, kam si dojedete pro mléko. Je to trošku zase složitější, jezdíme si v barelech, které musíme maximálně do 2 dnů spotřebovat. Máme to ošetřený v HACCPu, že opravdu prostě do 2 dnů jeho zlikvidujeme. Snažíme se od nich brát tak, aby jsme nic nevyhazovali. To znamená, že víme většinou v pondělí prostě použijeme normální mléko z krámu a v úterý, středu, čtvrtek, pátek už víme počty dětí a dvakrát si v tom týdnu prostě dojedeme. Potom jsme spolupracovali s Kateřinou Uhlířovou od Nás pro nás v Bedínkách. S touto společností spolupracujeme dál, akorát oni už se trošku jako cukají, protože my jsme se stali trošku větší školkou. My už dneska vaříme kolem 100 obědů dětských a 30 obědů dospělých a trošku nás Kačka už nestíhá zásobovat. Takže spolupráci jsme určitě neukončili, ale museli jsme ji trošku omezit a začít hledat dodavatele jinde. Samozřejmě dál spolupracujeme s firmou Scuk. A opět tam narážíme na to, že my už, když potřebujeme dneska třeba 20-30 kilo ovoce a 20-30 kilo zeleniny, když potřebujeme denně 8 až 10 kilo masa, tak už nám prostě Scuk nestačí. Už bychom vykoupili Scuk jakoby ostatním zákazníkům, proto jsem třeba Scuk použila k tomu, že jsem se začala kontaktovat farmáře. Vy jste tady jmenovali farmu Němcovi, můj jeden z nejlepších dodavatelů. A našla jsem tam spoustu dalších farmářů, které jsem si nakontaktovala sama a pokouším se s nimi spolupracovat. Tady to jsou objednávky ještě kdysi dávno ze Scuku, když to bylo menší množství, když toho masa třeba bylo do těch 5 kilo, ale teď už s těmi 10 a větším množstvím mléka a mléčných výrobků se to nedá. Jako mateřská škola Dobroměřice spolupracujeme s rodinou farmou Děčany, ty nás stíhají a zvládají zásobovat, protože jejich jakoby ten počet výrobků je dostatečný. Bereme od nich především, jak tady čtete, smetanu, tvaroh, vejce, jogurty, kefíry, většinou spíše kravské síry. Samozřejmě jsme vyzkoušeli i pár kozích, ale tam ještě narážíme, dětem to moc nechutná. Dováží nás v pondělí, jejich všechny výrobky jsou nastavené tak, že do čtvrtka, do pátku bez problému vydrží i se zárukou, i se štítkami a ze vším. Domluvili jsme se také, že se pojedeme podívat na farmu, protože s panem Bedečem jsme navázali spolupráci, která se nám líbí a myslíme si, že jsou to lidi, kteří mají dětem co předávat. Dlouhodobě spolupracujeme ještě s druhým farmářským obchodem tady u nás na Hradbách v Lounech. Je to obchod, o kterém jsem mluvila i když jsem mluvila o obalové technice. Oni mají jak makovička, tak farmářský obchod mají spoustu věcí v pytlích, kdy teda jsou schopní vám odsypávat a můžeme od nich nakupovat. Mají velmi kvalitní brambory, mají velmi kvalitní ovoce a zeleninu. Nás zaváží každý pondělí. Co se týče cen, úplně regionální jabka, hrušky, jsme na krásných cenách, pohybujeme se kolem 25 korun za jabko, dneska kolem 38 až 40 korun za hrušky, což jsou pro nás hezké ceny. Ostatní ceny jsou trošku dražší, samozřejmě my bereme velké množství mrkve, celeru, petržele, protože si všecko vaříme z vlastního nebo z dodaného, tak tam už trošku narážíme na cenu. Teď se nám neskutečně třeba vyšplhala mrkev na nějakých šílených 28 korun, ze kterých to se nám točily panenky, ale paní z farmářského obchodu se strašně snaží a kolikrát zavolá i svým dodavatelům, aby prostě pro ty Louny přivezli pro tu školku prostě levnější ty výrobky a podobně. Nakupujeme u nich taky volně hrách čočku a jak jsem říkala, třeba ty špaldový krupky nebo takový to menší množství. Co se týče mouky velké, tak tu bereme od mlejna stejně jako paní Rodková z Dobroměřic.
Tady se vám měl za chvilku představit můj další kolega, se kterým jsme začali spolupracovat, ale pan Weigl byl bohužel odvolán do Liberce, takže se nepředstaví. To nevadí, představím vám ho jenom v rychlosti. Já je to, nebudu tvrdit, malá farma, je to velká společnost, relativně velká, ale pyšní se nějakými certifikáty. Já jsem se u nich v ulici byla podívat, a ať jsou to velké haly, ať je to i. Není to jenom neklecový jako prodej těch, jsou tam i klece na některé ty kuřata, tak prostě to kuře si vychovají od malička a prostě to kuře si tam bydlí a je mu tam dobře a já jsem spokojená, že je to vedle, je to nějakých 15-20 kilometrů, nějak se o ty zvířata starají, někdo jim ty certifikáty udělil, takže si opravdu myslím, že i s touto farmou, ač to není žádný malý dodavatel, se dá spolupracovat a s jejich masem a cenami jsme naprosto spokojení. Klidně vám můžu poslat i potom cení, kde se maso pohybuje, třeba kuřecí stehenní řízky kolem 79 korun, stehna kolem 80 korun, prsní řízky do 110 korun. Fakt ty ceny jsou pro nás velmi jakoby lukrativní. Vozí nám maso čerství, zaváží nás den předem, to znamená zaváží pondělí, středa, takže já na úterý a čtvrtek si dám třeba kuřecí, aby to bylo čerství a bylo to všecko tak, jak má být. Tady toho pána úžasného zemědělce z Vranýho, Vraný je, já tady nemám ty mapky, takže Vraný je odsud nějakých 13-14 kilometrů od Loun. To je soukromý zemědělec, který se zabývá pouze chovem bíčků. Od něj jsme brali maso poprvé, vlastně zatím dvakrát, protože má ty ceny trošičku na nás dražší, ale není to o moc. Takže tady někde je našla a nevím, co jsem hledám. Například hovězí zadní 289, hovězí přední 205, žebra 155, mletý jenom hovězí teda 159. Dají se ty ceny i na nás jakoby využít. On nemá úplně velký zájem se věnovat většímu rozvozu, takže jsme rádi, že si nás nechal, že je schopný nám jednou za týden prostě nějakých těch 10 kilo toho hovězího přivést. Domlouvali jsme se, že buď teda jednou za 14 dní, protože on je schopný i mrazit, ale radši bychom teda jednou za týden. Domluvili jsme se i na návštěvu u nich na farmě, ale na ferovku mi pan Cvrk řekl, že oni mají prostě svůj omezený chov a úplně nějaký velkými dodavateli být nechtějí. Tohle jsou další naši kamarádi, jedná se o svobodný statek, jedná se o biodynamické zemědělství. Minulý týden jsme se tady s nimi sešli spolu s mateřskou školou Dobroměřice a mateřskou školou Veltěže. Domluvili jsme se na nějaké spolupráci, na návštěvách a podobně. Tyhle dva mladí manželé jsou krásně zažraný do té práce okolo stravování, okolo půdy a všeho, mají spoustu nápadů. Snaží se i o komunitní vlastně jakoby zemědělství. Mají zájem prostě to zavlít i do těch Loun, což jsme zkoušeli navázat spolupráci tak, že bychom my tady přes ty rodiče trošku jakoby někam je posunuli. Myslím si, že ta spolupráce bude dobrá. Zatím oni pěstují spoustu jako plodin, ale teď v tuto chvíli samozřejmě je to velmi omezený. Teď jedou prostě nějaký celery, nějaký tuřín, brambory a podobně, protože taky čekají na to krásné jaro, které přijde za chvíli. My samozřejmě neleníme ani tady u nás. Já jsem striktně zakázala veškeré chemie, takže my si tady vyrábíme vlastní sušenou cibuli, vyrábíme si vlastní vegetu, pečeme si chleba, děláme zázvorové syrupy. V současné době jsme začali vyrábět i vlastní sýrčinu a mozzarellu. Pěstujeme microgreens, bylinky. Dětičky nám pomáhají, mají svoji zahrádku, kde teď si zasadili první řekvičky a salát. Co nespotřebujeme, všechno usušíme, protože je to opravdu strašně drahý, takže potřebujeme, aby nám to pomohlo potom překonat nějaký to období, kdy se zase dostaneme trošku do toho mínusu. Díky
těm kvalitnímu mléku a jogurtu z Děčán se nám opravdu perfektně vyrábí i ta mozzarella s tou lučinou, což je práce relativně velmi jednoduchá, akorát k tomu potřebujete dobré mlíko a ne tu ošklivou krabici. A když si propočítáte náklady na kilo mozzarelly, tak náklad na kilo mozzarelly je 29 korun. Je to prostě dokonalý, je to skvělý, až budou ty saláty, až budeme mít jinou cenu za to ovoce a zeleninu, tak se těšíme, jak budeme tu mozzarellu prostě používat mnohem častěji, teď spíš dáváme takhle jenom k chlebíku na ochutnání nebo na červenou řepu, ale do těch salátů se moc těšíme. Pán mě natchnul s jeho větou o barevných jídelníčcích. Já mám barevné jídelníčky. My prostě máme barevné jídelníčky, protože, jak říkáte, jíme očima, čteme a prostě barvy jsou skvělý. Je strašně důležitý, aby ty děti je ten jídelníček zaujmul. Oni si to ještě u nás nepřečtou, ale ta maminka už jim řekne, hele Pepičku, to modrý je prostě tahle farma, to žlutý je tohle farma. A on se jenom podívá, samozřejmě on neví, že ta zelenina je z téhle farmy, ale prostě ta maminka jim to řekne a on se barevně jako prohlídne, co a jak. A myslím si, že to je strašně důležité, aby tohle i ty děti věděly. A přesně jak říkal pán, že prostě oni ochutnají, já nevím, to jablíčko od toho sadaře prostě tady za barákem a o víkend třeba řeknou mamince, ať jede s nima do toho sadu taky. Nádherná, teda... Anko, to rozhodně kvituji. Vaše děti si to ještě nepřečtou, nicméně ty informace jsou nesmírně důležité pro rodiče, které si to určitě přečtou. A já jsem viděl jídelní lístek v jedné anglické škole, nebo školce, a tam to bylo v podstatě jenom obrázky. Je to strašně důležitý. Mně se teda strašně líbil jídelníček pána z lesní školky. Asi pořešíme, jestli by nám děti nechtěly namalovat. Ano. Tady teda samozřejmě, jak jsem říkala, řešíme ty peníze, kdo peníze neřeší. Jaro a podzim je dobrý. Lidi vám přinesou dobroty, uděláme křížaly, zavaříme jabka, uděláme džemy, máme tady skvělou lounskou moštárnu, jsou perfektní v tom, že loni nám těch pár jablek, který rodiče přinesli, i zadarmo zmoštovali. Letos jsme řekli, že uděláme trošku větší tu akci, ať jako ty maminky a tatínkové nám trošku pomůžou, aby jsme ty mošty měli. Maso od farmářů, jak říkám, kuřecí zařazujeme prostě úterý, čtvrtek, hovězí teď teprve teda jednou za 14 dní, ale chtěli bychom každý týden. Vepřové mám velký problém, kupuju jenom ze Scuku, protože jsem ještě bohužel nenašla tady na severu vepřovou farmu, teda prasečí. No a potom, tady je teda pan Petr Pels. Pan Petr Pels by se měl tady taky někdy za chvíli objevit, je to můj nový kamarád. Já doufám, že náš nový kamarád, zatím ho znám jenom já a moje děvčata z kuchyně, ale chtěli bychom začít spolupracovat. Je to ten človíček, který na Facebooku pod heslo raději lokálně než globálně si dal tu práci a v našem okolí tady severočeského kraje vypsal 20, 30, 40 prostě farem a já jsem mu je postupně ukradla a postupně jsem těm farmám všem napsala, strašně moc se mi jich ozvalo, spousta mi napsala, že bohužel díky tomu, že toho množství chceme hodně, se mnou nebude spolupracovat, ale nabídli nám návštěvu farmy, cokoliv jiného, nikdo mě neodbyl. Ale s některýma jsme začali spolupracovat, buď s panem Cvrkem, nebo se Svobodným statkem. A pan Petr je vlastně vyučený kuchař, on vám to o sobě řekne sám a velmi se zajímá o to, co jí, takže my jsme se domluvili, že bychom spolu komunikovali dál s těmi farmáři, ale že bychom udělali i nějaký workshop, protože on je trošku jakoby z té branže naší a přemýšlíme i o společném vaření nebo ukázce výroby vlastních mysli, který on vyrábí. Teď už jsme na konci, takže já bych vám chtěla poděkovat za pozornost. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, není problém. Kdybyste se chtěli přijet podívat, není problém. Jsme škola naprosto otevřená, neustále se rozšiřujeme díky naštěstí zřizovateli. Máme nové prostory, ještě nemáme tu novou kuchyň, ale tu máme příští rok slíbenou, takže už by nás pak nemělo tlačit vůbec nic. A jenom strašně doufám, že pánové, kteří to na začátku pojali odborně, protože
jsou z ministerstev a vědí, co povídají, tak bych strašně chtěla, aby tam dotlačili to, o čem mluvili, aby jsme těm farmářům opravdu mohli pomáhat a aby jsme měli tu možnost od nich nakupovat víc a podobně. Hlavně takže já vám děkuji. Hlavně by si vás měli vzít jako pilotní školu a u vás ukazovat, jak to jde. No to my to musíme ještě vydržet, až budeme mít tu novou kuchyň. Vydržíme určitě. Hanko, moc krát děkuji, jako vždycky perfektní. A mám předat slovo, předávám tedy slovo Petrovi. Petře, jestli jste mezi námi, tak se přihlaste a můžete se představit. Dobrý den. Dobrý den, slyšíme se? Ano. Dobrý já vás den, já to musím nějak vypnout, vydržte. Jo, určitě. Děkuji. Ano, ano. Skvělý. Já všem moc děkuju, že tady dneska můžu být. Děkuju za odkaz, který jsem dostal od Hanky, s kterou jsem se minulý týden viděl. Musím říct, že vás poslouchám teda bedlivě. Mám z vás všech obrovskou radost toho, jak jste se do toho všichni pustili, protože vnímám, že tohle má úplně největší smysl v tom stravování, co vůbec můžete pro sebe, pro svoje děti a pro ty žáky a děcka vůbec udělat. Já musím, ten nápad je jako úplně skvělej, protože já sám jezdím k farmářům několik let. Do Litoměřic jsem z Děčína, mám prostě malou výrobničku, jako vegetariánskou, veganskou. Dělám to sám všechno, ale hrozně rád podpořuji místní farmáře, protože vnímám, že ta spolupráce je velmi důležitá, vytvářet si vazby, soukromí vazby, osobní vazby mezi těma lidma. A hrozně rádi, jak se potom potkáváme a myslím, že to je i vzájemný v rámci nějakých barterů, výměny těch věcí a ty farmáři si to jako velmi jako cení, tím, že máme vlastně spolu obchodní vztah a máme spolu vazbu, kdy on je na mě závislý a já jsem samozřejmě závislý i na něm, takže mi tohle připadá, že je hrozně důležitý. Hanka říkala něco, ať k sobě něco řeknu jako o sobě, tak já řeknu, že jsem vyučený kuchař. Výrobnu mám asi pět let a de facto zabývám se trošku roztravou, vyrábím různý druhy pečených oříšků, dělám nakládaný rajčata, nějaký syrupy, marmelády, prostě něco, co mě baví a všechno si vyrábím sám z vlastní jako iniciativy a moc rád samozřejmě budu podporovat dál tenhle ten projekt, protože se mi to moc líbí, dává mi to veliký smysl. Takže moc krát děkujeme, zdravíme do Děčína, to je na druhé straně republiky, to je v Německu, tak jsme rádi, že i tam jsou schopní spolupracovníci a šikovní dodavatelé do školních jídelen. Moc krát děkuji. Moc děkuji, mějte se krásně, naschledanou. Krásně. A já teďka všem umožňuji zapnout si mikrofon. Já vím, že už je 3 minuty po 16. hodině, ale pokud máte jakýkoliv dotaz na kohokoliv z řečníků, pokud tedy tady zůstali, tak prosím využijte možnosti, zapněte si mikrofon na tom hlavním menu dole, úplně vlevo, přeškrtnutý, teďka ho máte červený přeškrtnutý, když na něho kliknete, tak se zazelená a budete moci mluvit, podejte svůj dotaz, pokud máte, pokud ne, nemusíte samozřejmě. Jarmilko, vidím tvoji kuchu. Zdravím, Tome. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, mohla bych se zeptat, my máme školku v Ústí, já samozřejmě bydlím v Děčíně, že bych si vzala kontakt na pána teď z Děčína. Petře, můžete nadiktovat svůj e-mail? Určitě můžu, nebo vám ho pošlu do chatu, ať to se vám to líp píše, tak jo, vám to jo. Napíšu do chatu. Jo, tak super, ozvu se a určitě vymyslím jako spolupráci. Dobře, děkuju. Taky. Děkuji, máme další dotaz, prosím. Nikdo další už se nechce zeptat, všechno víte? V tom případě vás nebudu zdržovat dále. Děkuji vám moc, že jste si dneska udělali čas. Jsem se chtěl ještě, jestli se můžu Tomáše na něco zeptat. Dejte se. Mně ještě šlo, jak o tom mluvil ten první pán. Pan Holomčík. Pan Holomčík, tak jsem se chtěl zeptat, jakým způsobem vůbec jako chcete realizovat to, aby ty děti
se jako věnovali nebo víc času věnovali tomu jídlu, protože myslím si, že i spousta lékařů ani neví, jak to jako má fungovat správně. A na tož pak ty děti, aby měly ty správné návyky vůbec, aby věděli, mají nakupovat, co je pro ně zdraví, co není, tak mě to povídání jako zaujalo, ale zajímalo by mě to, jakým způsobem to bude dotaženo do konce, aby ta osvěta pro ty děti v té škole nebyla na 2 hodiny, na 3 hodiny za rok, ale aby tam třeba tomu bylo věnováno mnohem víc prostoru. No, pan náměstek hovořil o tom, že právě začínají spolupracovat s ministerstvem školství, aby se téma jídlo, zemědělství, původ potravin, zdravá strava a tak dále, mnohem více dostali do rámcových vzdělávacích programů. To znamená, to je předpis, který určuje, jak vytvořit školní vzdělávací programy a jaké by měly být výstupy vzdělávání ve školách, tak aby se tam dostali a děti se právě tomu tématu věnovali více. My se o to snažíme ve skutečně zdravých školách, kde školy, pokud se zapojí, tak musí do svých školních vzdělávacích programů tato témata zařazovat, musí zařazovat vzdělávání na školních farmách, na školních zahradách, jezdit na místní farmy, učit děti vařit a tak dále. Takže myslím si, že náš program je určitě, mohl by být inspirací pro ty změny, které snad vzniknou a jsme jako připraveni se o ně podělit. Dobře, děkuji. Petře, děkuji. Já se dívám do chatu. Je tam váš e-mail, děkuji. Z Rovnice děkuji. Moc děkujeme i my za účast. Pokud nikdo nemá žádný další dotaz, tak já vám děkuji. Doufám, můžu ještě jednou já? Ano, ptej se. Já tady je v chatu napsáno, jsem teď, jak jsem to pročítala, ohledně té hygieny, jak se vychází s hygienou, když se pěstuje jako na zahradě, což my začínáme pěstovat, jo, na zahradě. Tak jestli mi k tomu někdo něco může říct, jestli se už setkal s nějakým názorem. Jinými slovy, ptáš se na to, pokud něco vypěstuješ na školní zahradě a použiješ ve školní jídelně, jestli tam je nějaký problém? Ano, ano. Může k tomu někdo odpovědět, nebo mám já? Můžu já, jestli teda. My pěstujeme strašně maličko. My jsme do loňského roku měli takovou pidi zahrádku, protože jsme školka v centru města. Až v září 22 jsme dostali velké prostory, takže teď se budeme realizovat, doufám, trošku větším. Koupili jsme i malý foliovník a podobně. Chtěli bychom to trošičku rozjet. Už jsme zasadili nějaké teda ty řekvičky a podobné věci. Ale loni, když jsme sklízeli řekvičky, rajčata, okurky, nebyl s tím vůbec žádný problém, protože i kdyby byla tady teda naše paní z hygieny, protože jsme řešili právě tu novou kuchyň, takže se tu objevila i právě v měsících srpen a září, kdy toho je nejvíce, tak ona ví, že to vlastně zlikvidujeme v ten den, že to prostě ráno pozbíráte, nebo pozbírají ty děti, přinesou té paní kuchařce, která to umyje a i hned vydá. Snažíme se toto neskladovat opravdu, aby tam byla zachovaná ta naprostá čerstvost a všechno. Maximálně, když třeba se stalo, že těch rajčat a paprik bylo více, tak se uvařilo lečo, které jsme teda sterilovali, nebo jsme ho dali jakoby součást oběda. Ale hlavní asi pro tu hygienu je, aby se to prostě nikde neválelo, nikde to nedošlo k nějaký kontaminaci nebo k nějakému zkažení, ale myslím si, že jako takový hygiena nemá vůbec problém s vlastními výpěstky. Určitě nemá, já to potvrzuji. Prosím, podívejte se k nám na web do návodu a typu pro školní jídelny. Využívání výpěstku z vlastní školní zahrady je tam detailně popsáno. Pokud si do svých HACCP předpisů dopíšete nebo vypíšete, jak využíváte, jak se staráte o vlastní výpěstky, není s tím žádný problém. Děkuju moc. A dobře, přímá spotřeba vypěstované zeleniny a ovoce, ale už vám ty produkty nejdou do spotřebního koše, ne?
Samozřejmě, že jdou. Hanko? Ano, samozřejmě, že jdou. Je to vlastně pořád platí to, co u přebytku od rodičů, že to přijímáme prostě darem. Paní kuchařka to úplně normálně zváží, já to přejmu do školní, jakoby do programu školního stravování a do účetnictví, takže normálně to do spotřebního koše projde úplně bez problému. Jo, vůbec s tím nemají problém, jak auditoři i Česká školní inspekce tady byla v září. Vůbec nikdo s tím nemá problém tady s tím. Jednoduše to množství, které odeberete od rodičů darem nebo z vlastní školy, započítáte do té normálně do příjmu kategorie. Ano. Děkuji, Hanko. Ještě nějaký dotaz, prosím. Děkujeme, to je taky důležitý tohle. No. Pozorňuji, že záznam dostanete dneska večer. Ti z vás, kteří mají e-maily na seznam.cz, mrkněte se také do nevyžádané pošty. Občas tam naše e-maily skončí, tak abyste mi pak nepsali, že jsem vám nic nepsal, protože vám to 100% pošlu. Děkuji všem řečníkům za skvělé příklady z dobré praxe. Děkuji panu náměstkovi, děkuji panu Michalískovi za, doufejme, dobrou vizi budoucnosti. Mějte se krásně, držím vám palce ve školním stravování ve vašich školách a hezké odpoledne, nashledanou u dalších konferencí Skutečně zdravé školy. Mějte se krásně. Nashledanou. Nashledanou. Nashledanou taky, nashledanou. Nashledanou.